Nazdar bando, po týdenní odmlce se na vás tady těším, jsem chtěl říct, vítám vás tady u novýho pokémoního online otevírání. Týdenní odmlka byla z toho důvodu, že jsem si připravoval videa za milion, takže jsem veškerou pozornost, místo jednotek pozornosti, kámo, jsem věnoval natáčení a spíš editování videí za míč, který si vlastně tenhle týden můžete užívat, tak proto, ale teď jsme tady zpátky, bráško, kámo, borcí, jdeme se na to rovnou podívat. Jelikož zítra, vlastně v pátek, bude vycházet je to speciální PPčko, kámo, ve 2 hodiny tam buďte nastartovaný, protože to bude masakrál. A budeme tam otvírat kromě starých balíčků z 99. i nějaký evolušny. Tak jsem si řekl, že si tady nějaký evolušny ještě pořídíme, protože jich mám málo a chci jich dneska otevřít hodně. Tady hnedka první, jak se říká, ponuka, 15 evolušnů za 14 Chilean Rain, tak kámo, nahned beru. Tak, co tady máme dál, je tady něco zajímavého? Tohle už jsou taky obyč, ale všechny je za Chilean Rain, tak já to vezmu. Počkej, 60, ta ještě další nabídka, nebo to je chyba? Kamo, kolik jich budu mít, ty vole? Jo, takže asi tolik, no. To jsem myslel, že si toho tady teda pořídím víc. Každopádně 2 Evolving Sky, já ještě nemám, protože jsem ještě neotvíral. Ale tenhle týden mi mají přijít. Nejspíš dneska nebo zítra, takže příští týden by mělo být Evolving Skies. Dostanu víc booster boxů, takže by toho mělo být hodně a já už se těším, až tam otevřu nějaký pecky. Počkej, tak... No jasně, že jsem to chtěl koupit. Tak už to mám, nebo... Já se podívám do collections, to bude jednodušší. Ne, nemám to, what the fuck? Nebo jo, já nevím. Hele, víte co, otevřeme si tyhle tři tři balíčky, protože mě upřímně zajímá, co tam je za karty. Jelikož jsem ještě neotvíral a viděl jsem zatím jeden opening, jo, to jsem viděl, že tam je tenhle Pikachu, jeden opening u Leonharta, takže mě to zajímá, ale vím, že by tam měly být samozřejmě různý evolvy Eevee a Rayquaza by tam měla být tak nějaká speciální, takže na to jsem hodně zvědavej, tak uvidíme, dámy a páni, co tam bude tady v těch třech a pak se vrhneme na ty evolušny, takže zase otvárání evolušnou, dobré toto. Tenhle vypadá dobře, to je takový Slavik Hypno, že prostě, jak se jmenuje tomu, jak se jmenuje Gopník, nebo jak se to jmenuje, že takhle někdo klečí, já jsem si zapomněl, ty vole. OK, jdeme se mrknout každopádně na ty evolušny, 62 evolušnů, to bude dobrý opening dneska. Tak schválně, myslíte, že nám tam padne zase nějaký Charizard, ono nám to docela padá, plus, co bychom tam mohli chtít. Hele, Charmander padá, no tak to bude jasný, kámo, to bude jasný. Kámo, a co se děje, vole? A co se to děje? Hnedka první balíček! Nice! Tak, jako, máme očkrtnuto, já můžu ukončit tohle video, mějte se krásně. Co je tady? Ty vole, kámo, druhý balíček a už tady máme secret kartu. A co bude zde? Starmie, OK. Já jsem každopádně, jak jsem rozbaloval vlastně teďka 10 balíčků evolutionů a vy to uvidíte zítra, tak já jsem je začal sbírat. Oh, kámo, EX Mewtwo, dobře. Takže už se v tom trošku víc orientu. A náhodou, že tady mám zavřený okno, tak venku je strašný bordel a já vůbec nevím z čeho. Tady Starmie, to padá docela často, teda to Starmie, co si budeme povídat. Každopádně zatím jsem koukal, jak se vám líbí ten milionový týden a jsem nadšený z toho. Slowbro EX, nice. Z něho jsem taky nadšený. A ještě jsem nadšený z toho, jak se mu líbí. Je to úplně pecka, kámo. Každý video zatím, co vyšlo, tak přes 100 000 views za prvních 24 hodin. Kámo, Gyarados, dobře. Dobrá karta. Já to točím teda ve středu dopoledne, takže ještě nevím, jak jsou na tom perly ze světa. Ale víš, kámo, vy 150 000 za den? To je asi moje druhý nebo třetí nejlepší výsledek ever za celou moji YouTubeovou kariéru. Že by se za první den... Ani ne za 24 hodin, za první den, co to vyšlo, podívalo na video 150 000 lidí. Kámo, a jaký Nidoking, ty vole, tohodle, tenhle je pěkný. A to samé, to děkování za milion, to mělo asi 120 000 nebo 110 000 views za první den. Nidoking, další Nidoking break. Takže to je úplně pecka a já jsem z toho nadšený, že se vám to takhle líbí. A věřím, že se vám bude zítra to PPčko líbit ještě víc, kámo. Ty vole, co se to děje? Co to otvírám za karty, ty vole? Kdyby mě to takhle... M Slowbro X, kdyby mě to takhle normálně padalo v reálu, že každý druhý balíček, bum, takováhle pecka. Ale jak jsem otvíral vlastně ty Pokémony minulý týden, tak tam mi snad nic nepadlo, tam byly snad ty vole jenom 3 Včka.
to úplně nejhorší, jeden z nejhorších openingů, co jsem točil minulý týden. Tak jsem upřímně zvědavý, jak se vyhýluju v úvozovkách tady a jak to pak bude na příští týden, až budu dělat ten Evolving Skies. Jo, tak jdeme na to. Garados Reversal, dobrá karta, a tady Arcanine, klasika, pohodička, jahodička, jí, tak jako normálka, jí, trošku, jí. Tak, borci, borkyně, každopádně, i když je milionový týden, Raichu Reversal, pěkná karta, pěkná, pěkná. A Dugtrio, ten padá furt. Tak, kromě videa na můj channel, tak vychází videa i na jiný kanály, to znamená, k Bendrovi v pondělí vyšlo levné vaření, takže na to pak určitě mrkněte. A k Dasovi, k Marti Bráchovi, k Dasovi, tak vyšlo chlastací video. Já o tom asi budu mluvit ve weeklogu, chtělo by to, abych o tom něco řekl. Takže to bude pecka, že? Další Breaking New King, že? Tak ten padá furt, že? Já mluvím takhle blbě, protože my jsme právě s Láďou začali furt říkat, že? Každé druhé video, že? No je to tak, že? A vlastně s Vidrailem jsme to začali říkat ještě, že? Takže, že? Takže mi to zůstalo, ty vole, to je hrozný. To se nedá zbavit, vole. Toho se reálně nedá zbavit. Taky máte určitě něco, že pak začnete furt něco opakovat a všechny už to sere, všem to leze na nervy a vy furt prostě to opakujete, jakože to je velká sranda. A já furt říkám, že? Protože otvírám je Pokémon, že? A pak mluvím takhle jině, že? A musí se u toho takhle usmívat, že? Vaši. Já se nedivím, že mě občas má Marta plný zuby. Nidorino Reversal, dobře, pěkná karta, pojď mi hop. Mewtwo EX, kámo, už druhý dneska, myslím. Proč dělám hashtag, říkám druhý. Tak. Takže uvidíme, co nám padne dál, že? Tak, co padá, že? Dobré karty, že? Nidoran. Tady máme Electrode. Hodně divná karta, ale vypadá celkem pohodě, že? Tak jo, ještě tam máme docela dost balíčku, takže kámo, u toho Charizarda to nemohlo skončit, tam musí být ještě aspoň jeden. Ještě aspoň? Starmý. Takže teďka v dalším balíčku bude Zard a já věřím, že tam bude, hele, je tady Pikachu. Kámo, kdyby tyhle karty padaly, kdyby to byl base set klasický, tak Raticate to zrovna nechcete, ale Pikachu je dobrá karta. Tak padl, že? Možná zítra, že? Nebo nepadl, že? Uvidíte, že? Hoši, dobrý už. Farfetch D. D jako D. Tak, další Pikachu, další Nidorino, Pidgeot, Spirit Link, Venusaur, Spirit Link, tak tady bude Banger. Je tady Exekutor, který je Secret, yes, borci, borkyně. A tady Raticate. Proč tam furt padá ten Raticate? Proč tam nemůže padat něco jinačího? Kamo, tak jako pojď mi. Reversal Pikachu a tady bude Charizard, Dugong. OK, tak to se moc nepovedlo, ale tak jako... Máme hodně EX karet, což je cool. Takže tady třeba bude kámo a je tam druhý a zase EX karta a zase Charizard, je to dobré, hoši. Proč zase zívám? Ty vole, to není možný tohle. To se mi zdává pořád, hoši, vole. Proč to dělám, teď máme kolik? 11.56 mám teďka. Kámo, 11.56. A já zívám Holopolivrat a Reversal z Charizard Spirit. Kámo, tuhle kartu bych Reversal chtěl, ty vole, to je dobré. Tak jdeme na další balíkose a podíváme se na další kartose. Jak to tady máme? Hele, Charmeleon Reversal, tak tady musí být. Kámo, je tam Starmie, že? Protože to úplně dává smysl, že tam je tato karta. Tak jo. Hoši. Ghastly Reversal, Ghastly a Dugong. Tyhle, tam furt padá Dugong nebo Starmie. Oni mají ty vodní Pokémony nějak rádi, koukám tady v tom Evolutionu. Tak a teď... Ale... Dobře já. Já přemýšlím, já jsem to nestihl na to kliknout dřív, ještě než jsem si všiml, jestli to je pro mě nová karta, ale... Já si nevybavuju, že bych si pamatoval tuhle kartu, nebo že bych ji někde viděl. Já ji mám teda v reálu jako... Tyvo, jak přemýšlím, to je z Jungle Fossil nebo Basetu, ale mám ji. No to je jedno. A co máme tady? Dugtrio, protože to je Diglett. Jak jinak. Tak, ještě jdeme na další balíčky se podívat dneska, dámy a páni. Jestli tam něco bude hustého. A je tady Arcanine, OK. Pohodička, že? Tak Arcanine, toho jsem měl snad v jednom z těch build packů, když byli v tom 99. A teď mi volá Macina, že? Asi bude končit v práci, že? Borci, tak jako nastal menší problém. Marťa, nebo takhle.
Pro mě to problém není, že? Ale já jsem tady chtěl otevřít trošku víc balíčků, každopádně Marta právě teďka bude končit v práci, takže abych měl přestat otvírat ty balíčky a měl bych vyrazit, protože se pak nemá jak dostat domů. Kámo, Nidoking a poslední, hele, otevřeme si poslední dva a zbytek si pak otevřeme příští týden. Tak pojď, kámo, teď tam musí být nějaký banger, pojď, budeme končit Charizardem, mečem, holo, ten je taky pěkný, holo karta je vždycky dobrá. Poslední balíkos, kámo, poslední balíkos a budeme tam končit Charizardem, že? Budeme reverzola matchup a končíme Mewtwo klasický, ty vole, no dobrý, tak to nevadí, stalo se. Dámy a pánové, já se omlouvám, že jsem tohleto videjko musel ukončit dřív, ale jak jsem říkal, teďka pojedu pro Macinu, že? Takže mějte se krásně a uvidíme se zítra u Pokémonů, který budou vlastně na mém hlavním channelu. Dneska určitě se můžete podívat na Nikdy sem, který jsme natáčeli s Bendrem, s Patrikem a s Vidrailem o víkendu, moje nové auto a v neděli 20 faktů o mně, jak už jste viděli v traileru. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Čau, čau.